americkí prezidenti sú považovaní za najmocnejších mužov sveta. Za každým mocným mužom stojí obetavá žena. Žádná jiná první dáma nebyla jako ona. Sláva jejího manžela bude jejich společnou slávou. O, Jacku, to je dnes ale den. Sledujte osudy amerických prvých dám. Bylo jí 31 let a postavila se všem prezidentovým poradcům a řekla, já do toho jdu. V jedinečnom dokumentárnom seriáli Dámy a pánové, prezident Spojených států a paní Reaganová. Prvé dámy. Už teraz na Vojo.